chtěli pár korun a mohli mít na svědomí desítky lidských životů. Když člověk sleduje záběry z železniční havárie, je vlastně zázrak, že nemají na svědomí ani jeden. Tři muži chtěli udělat pojistný podvod a nenapadlo je nic lepšího, než postavit auto na koleje. V reportáži Tomáše Hautfogla mimo jiné uslyšíte i záznam policejní vysílačky, když policisté volali po nehodě o pomoc. Z jejich hlasu je zřejmé, že opravdu nešlo o žádnou legraci. Právě stojím na chráněném železničním přejezdu mezi obcemi Lužec nad Vltavou a Horní Beřkovice, na hlavním železničním tahu Praha-Děčín-Drážďany. V pondělí krátce před 9. hodinou večerní nic nenasvědčovalo tomu, že právě toto místo se stane dějištěm velké železniční nehody. Z Masarykova nádraží v Praze odjíždí rychlík číslo 784 do Děčína. Tam má dorazit krátce po 10:30. Cestují v něm především lidé vracející se z práce. Na přejezd Umělníka přijíždí luxusní Audi se třemi muži. Auto ale zůstává stát zapadlé mezi koleje. Muži z auta volají policii a hlásí dopravní nehodu. Operační důstojník byl vyrozuměn ve 21.16, že došlo k dopravní nehodě na železničním přejezdu mezi Lužcem a Horníma Beřkovicema. Okamžitě informoval výpravčího ze stanice Vraňany o tom, že došlo na železničním přejezdu tomto k dopravní nehodě. Výpravčí v nejbližší stanici operačního důstojníka ujistil, že trať uzavírá a že žádný vlak už nepojede. Rychlík 784 je ve stanici Kralupy nad Vltavou. Po minutě dává výpravčí strojvedoucímu znamení volno. Rychlík se rozjíždí. V tuto chvíli je v něm zhruba 200 lidí. K přejezdu mu zbývá asi 13 kilometrů. Na přejezd přijíždí policejní hlídka, obhlíží situaci a snaží se Audi vytáhnout na silnici. 784 se řítí stanicí Vraňany maximální rychlostí. Tachometr lokomotivy ukazuje 140 km za hodinu. Na přejezd to má sotva kilometr. Na přejezdu se začínají spouštět závory. Policisté i tři muži věří, že trať je uzavřená. Nechápou, co se děje. V strojvůdce vidí auto stojící na trati. Policisté vidí řítící se rychlík. Střetu už nejde zabránit. Jen několik vteřin je naprosté ticho. Než všem dojde, co se vlastně stalo, policisté okamžitě informují operačního. O pomoc si začínají telefonovat i lidé z vlaku. Vrtulníky, záchranky. Nezavýšujte mi, pane. Prosím vás, nezavýšujte mi. Já jsem tady v škupe, jsem tady v podstatě nalataný na okně. Jsme v prvním vagóně, že nám je ještě 6 vagónů. Určitě tady bude spoustu zraněných. Na místě nehody je naprostá tma, jen občas zajiskří utržená trolej. Lidi prostě začali křičet, tak jsme jim pomohli vytáhnout je. Vím akorát, že mě to vyhodilo ze sedačky. Vylítly dvě paní, on naproti mě. Nové předu jsou raněny. Lokomotiva je 15 metrů od tratě. Jeden vagon je převrácený, další stojí napříč tratí. Na místo nehody přijíždí desítky sanitek z širokého okolí a několik hasičských jednotek. Nikdo ze záchranářů netuší, co ho čeká. Začínají prohledávat zdemolovaný vlak. Po několika minutách zjišťují, že se zřejmě stal zázrak. Skutečně jsme na místě ošetřili pouze 4 zraněné, ale byl tam velký počet osob, které utrpěly psychický stres, kvůli posttraumatickém šoku, takže bylo třeba je uklidňovat a hovořit s nimi. Po 10. hodině je záchranná akce u konce a nezraněné cestující odváží policejní mikrobusy. Na místě kromě zničené tratě, vlaku a auta zůstává i mnoho otazníků. Proč stálo auto v kolejišti? Proč jel vlak po trati, která měla být zavřená? Vyšetřování začíná téměř okamžitě. Ještě během noci se tři muži přiznávají. Mezi koleje vyjeli schválně. Za poškozený luxusní automobil chtěli peníze od pojišťovny. Trojice mužů se při výslechu doznala k tomu, že chtěli spáchat pojistný podvod vlastně fingovanou havárií. Proč ale nehodě nezabránil výpravčí, kterému volali policisté? Vždyť na zastavení rychlíku měl přibližně 15 minut. Výpravčí nás ujistil, že trať je volná a žádný vlak nepojede. Vyšetřování prokázalo, že výpravčí stanice Vraňany opravdu trať uzavřel, ale jinou, lokálku Vraňany Horní Beřkovice. Bylo výpravčímu sděleno obvinění pro trestný čin obecného ohrožení. Budeme postupovat odpovídajícím způsobem, a to samozřejmě znamená řešení ve smyslu hrubého porušení pracovní kázně. Hrůznost nehody zcela odhalilo až rozednění. Na těchto záběrech vidíte, jak se vlak na trati poskládal. Zhruba 250 metrů rychlostního koridoru bylo zcela zničeno. Vagóny musely přijet vyprostit tanky pražských hasičů.
Největší potíže ale dělala lokomotiva, která skončila téměř 15 metrů od kolejí. Má asi 70 tun, ale připočtěte si to, že celý podvozky jsou zabořený v hlíně, takže táhneme tak něco kolem 100 tun. Trojice mužů z osobního auta, z níž dva skončili za mřížemi a třetí je vyšetřován na svobodě, může začít uvažovat, kde po návratu z vězení sežene téměř 50 milionů korun. To je totiž účet za zničený vlak, koleje, trolejové vedení a přejezd. Tu částku hodláme vymáhat po těch, co budou obviněni jako ti, kteří způsobili tento trestný čin. Za svou chybu bude potrestán i výpravčí. Bezesporu si ji bude celý život vyčítat. Ale i on, přestože chyboval, je vlastně obětí. Obětí neuvěřitelně pitomého nápadu tří podvodníků, kteří nevymysleli nic jiného, než postavit téměř nový automobil na koleje. Naštěstí neumírali lidé. Tentokrát.